tak on si odskočil jen tak z legrace na Dolní Moravu. A 13. července, aby toho nebylo málo, tak podletěl největší vysutou lávku Skybridge 721 a to rychlostí 350 km za hodinu. A to by nesměl být Martin, aby mu jenom stačilo, že tu lávku podletěl. Kdybyste tam viděli ten terén, tak to jako musíte přemýšlet, jak to poletíte, jo. Jo, tak je moc pěkný tohle. No, a to by nebyl Martin, a nesměl by mu to stačit, ne, že to udělal jenom tam a zpátky několikrát, ale on ještě tu lávku třikrát obletěl lopingem, jo, jen tak mimochodem. A pak si ještě kolem ní tak jako hezky zakroužil. Takže já jsem zvědavý, jakou šílenost vymyslí zase příště. Já jenom doufám, že už začne Red Bull Air Race co nejdřív a on se bude věnovat tomuhle z tomu, já tomu říkám, divadlu Formule 1 ulítání, protože nevím, co by ho příště mělo ještě napadnout. Viděli jste, co to letadlo dokáže? To dokáže jenom nějaký letadlo a jenom nějaký šílenec tohle dělá. On se otočí na místě kolem svý osy a chvíli letí ocasem dopředu. To přece není normální. Podívejte se, jaký výkon musí mít i ten motor, aby to letadlo to vůbec dokázalo. To, co vám tady Martin skutečně dneska předvádí, to je špičková informace od mistra světa. Jo, a byl bych rád, kdybyste ty ruce potom měli opravdu nahoře. Jak zná Martina, tak tady poletí nožovým letem, jo? Ale to bude takový nožový let, že opravdu bude mít jedno křídlo nahoře, jedno dole. Tak teď se mu nahrnula všechna ta krev do hlavy, po tom, co tam je. Tam vám, teď vám předvedl nějaký, řekněme, 6G, takže 600 kilo ho tahá ze sedačky ven a on visí jenom v těch pásech. A kdybyste se s ním o tom bavili, tak on to bude brát tak, jak když s váma hraje člověče, nezlob se, jako když vlastně vůbec mu nic nešlo. Takovej skromnej kluk. No vy vlastně máte tady ve skoleči strašnou kliku, protože kdyby se vítal, kdyby opravdu byl kolotoč Red Bull Air Race, tak jak měl být, tak tady Martin určitě nebyl, ale díky tomu, že vlastně se nekonalo, tak vy máte možnost vidět tohodle toho, já bych si troufnul říct i nástupce toho slavného Nováka, kterýho jste tady dneska připomněli, tak máte možnost to vidět na vlastní oči. Já si pamatuju ještě jednoho fantastického pilota, který v Mladý Boleslavě byl taky a já jsem měl tu čest být jeho kámoš a spoustu let s ním lítat.